Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachyna. Pojďme na přebor USA a na šesté kolo. Podíváme se hned na velmi zajímavou partii mezi Hansem Mekem Niemannem a Rayem Robsonem. Tak, pojďme na tuto partii. Samozřejmě Hans Niemann je ostře sledovaná osoba teďka současného šachu, možná úplně nejvíc. Tak se pojďme podívat, jak hrál bílýma figurama. Len 2699 s Rayem Robsonem z Len 2690. Tak zahrál tady střelec F4, to je hodně zajímavé, já jsem to tady nazval, jako jestli toto je odložený Londýn, protože samozřejmě Londýn je hned ve druhém tahu, střelec F4. Tak černý tady zahrál D5, přišlo cebra D5, sebral to jezdcem, což je logické, protože napadá s tempem toho střelce na F4, mohl to vzít i možná pěšcem, tak. Přišlo teda tady k střelec G3, C5, E4, jezdec F6, a tady zahrál bílý okamžitě kůň D2, to je hodně zajímavý tak. Zatímco ten bílý byl připravený a hrál to rychle, tak černý tady ztrácel čas. Zahrál teda jezdec C6. Mohl jít toho pěšce pěšcem, na čem by přišlo asi E5. No a tady k věž C1, jednak ta věžka tam stojí dobře a jednak ten střelec pak může ustoupit na B1. Malá rošáda, no a H4. A tady vidíte sami, že ten bílý tady může mít nebezpečný útok na toho černého krále. Tady se může přijít nějaký jezdec G5, možná i střelec bere H7, to můžou být motivy a tak dále. Kdyby to sebral dámou na D4, teďka kdyby zahrál dáma bere D4, přišlo by kuň F3. Má brát toho dalšího pěšce a ještě dalšího pěšce je extrémně nebezpečné a to skutečně není dobré. Mohl by ustoupit tou dámou a i tady se podívejte, že má ten bílý hodně zajímavou kompenzaci za toho pěšce. Tak, partii se teda stalo jezdec C6. No a tady přišlo správně E5. Jezdec F3. A3 to je rizí profilakce, aby tady někdy nebylo jezdec B4 nebo střelec B4. Černý tady zvolil tah B6, to je logický tah, protože se snaží vyvinout z toho střelce někdy buď sem nebo sem. Ale zajímavé bylo i jezdec D4, snažit se o zjednodušení v této pozici. Tak, on zahrál teda B6, přišlo kuň E4, no a A5. To není špatný tah, ten černý chce toho střelce vyřešit tahem střelec A6 a vyměnit toho bělopolného střelce bílého, což může být potenciálně potom nebezpečná útočná figura tady na té diagonále B1 H7. Tak on teda zahrál věž C1, mohl vzít na C5, ale tady právě na střelec D3 přišlo to střelec A6 a černému nevadí, že má ty pěšce rozbité, protože má velmi silně postaveného toho jezdce na D5 a možnost hrát potom B sloupci. Tak no a tady zahrál černý kuň C na E7 a vidíte, že nabízí to pěšce na C5. V partii se stalo střelec D3, kdyby přišlo jezdec bere C5, B bere C5, věž bere C5, přišlo by střelec D7, no a na střelec E2 dáma B6 a to dává černému plnou a skvělou kompenzaci, visí věž a visí ten pěšec. No a kdyby si toho pěšce pokryl věží, tak je tam nepříjemný střelec A4, nebo řekl bych velmi, no a to samé na dáma C2 je opět velmi nepříjemný střelec A4, no a vždycky ten černý má perfektní pozici, no a dokonce podle stroje stojí tady snad na výhru. Tak, proto teda bílý zahrál střelec D3, přišlo střelec A6, vyměnili se ti střelci, no a tady zahrál teďka černý dáma A8. Vidíte, že stále neustále nabízí toho pěšce. Proč ho teďka nevzal ten bílý? Protože po kuň bere C5, B bere C5, věž C5, věž C6, věž bere C6, dáma bere C6, má špatně postaveného toho střelce na G3, no a černý má hlavně docela jednoduchou hru na to dámské křídlo toho bílého. S tím, že znovu tady musíme zdůraznit, že ten jezdec na D5 je perfektní figura. Tak, on zahrál věž E1, přišlo kuň F5, no a tady zvolil bílý tah jezdec H4, to je docela agresivní tak. Chce tu dámu potom přesunout buď sem nebo sem do útoku na toho krále na G8. Druhá možnost to bylo zahrál jezdec F na D2, kdy ten jezdec může přes C4 jít třeba na D6, může i někdy na B3. Tak, stalo se kuň H4, přišlo jezdec bere G3, tady jezdec bere H4, střelec bere H4 není úplně ono, protože tady někdy může být motiv tahu střelec E7, někdy. A můžete vadit potom jezdec C5, střelec E7, anebo jezdec D6, protože ten střelec je na této diagonále aktivnější než na G3.
Tak stalo se teda jezdec bere G3, H bere G3. A teďka pozor, už by ten pěšec mohl vyslet, už by tam nebyla taková kompenzace, tak on se stáhl tím střelcem. No a tady zahrál bílý chybně dáma H5. Celý ten plán útoku na toho černého krále prostě tady není dobrý. Rozhodně lépe tady bylo zahrát jezdec F3 teďka s vykřičníkem. No a po B5 na věž D8 je velmi silný jezdec D4 s myšlenkou zahrát jezdec C6. No a na B5 by přišlo jezdec D4, F4, dáma F3, no a bílému se to hraje o něco lépe. Těžko říci, jak ta pozice vlastně stojí, ale rozhodně bílý nestojí hůř a možná má náběh na nějakou malou výhodu. Tak přišlo teda dáma H5, no a černý správně zahrál B5, protože musí rychle do útoku. Zahrál věž C6, no a tady bílý tahem věž CD1 přece jenom pálí ty mosty, protože dává ten sloupec, ale nic nedává teďka kůň F na G5, protože černý by zahrál H6, že jo, s tempem by napadl toho jezdce, tam není vůbec nic. Tady bylo asi ještě nejlepší zahrát jezdec D4 a po věž bere C1, věž bere C1, B4 vznikla taková nejasná pozice. Ale samozřejmě on tou dámou nešel na H5, proto aby potom hrál tady po C sloupci a jakoby na tom dámském křídle on chtěl útočit. Takže zahrál věž CD1, samozřejmě černý zahrál věž C2, přišlo B3 na věž A2. Naprosto správně černý okamžitě jde po těch pěšcích a vlastně hledá takhle tu protihru. Přišlo jezdec D4 na věž bere A3. No a ještě tento moment mohl a měl bílý zahrát jezdec D6, napadnout toho pěšce, prostě chci ho odebrat. Samozřejmě, kdyby černý sebral toho jezdce, tak po ED6 by ten bílý měl nebezpečného volného pěšce. No a na A4, kdyby zahrál B4, tak po dáma G4 má zajímavou kompenzaci ten bílý tady může být někdy moci vztahu jezdec F5 a tak dále. Tady je asi nejlépe zahrát A4, no a jít tady do takové pozice. Vidíte sami, kde se to dámské křídlo úplně zlikvidovalo. Ten černý tu má aktivní figury, to znamená, bílý nemá vůbec možnost tady nějakým způsobem útočit, no a asi by to skončilo remízou, byť o něco příjemněji stojí ten černý. Tak, to se nestalo, on zahrál F4, samozřejmě to je ten celý plán toho bílého, je útok na krále. Přišlo věž A2, no a tady v tento moment udělal velkou chybu, že přišlo F5, to už je rozhodující chyba. Tady se mělo stát jezdec bere B5, no a já teďka vám schválně ukážu takovou dlouhou variantu, není rozhodně vynucená, jenom ukazuje, co v té pozici všechno může být. Tak teď je asi nejlépe zahrát A4, no a udělat si takzvanou harmoniku, to jsou ty černé věže na druhé řadě. No a sebrat na G2 a zahrát jezdec F6. Na první pohled se zdá, že černý stojí na výhru, ale ti pěšci bílého jsou tady velice silní. Já vidíte sami, v podstatě vynucená varianta teďka. Jo, nemůže jít věž bere B6, protože tam visí ta věžka na A1. Ale proto uhne tou věží, no a tady prostě je věčný šach. Samozřejmě nemůže tím králem vlézt třeba na G2, protože to by přišlo dáma D5 šach a odebral by tu věžku na A2. Tak, takže bude chodit na G1, H2 remíza. No, on teda zahrál F5, byl v tom útočném módu, ale tady, nevím, jestli to přehlédl, ale tady přišlo kůň C3, velmi silný tah, protože černý opět hledá tu okamžitou protihru, nejde kůň bere C3 pro jednotahový mat. Takže on zahrál F6, přišlo střelec bere F6 s vykřičníkem. No on zahrál jezdec bere F6 šach, kdyby to sebral pěšcem, přišlo by kůň bere E4, no a na F bere G7, protože teďka samozřejmě černý na tahu hrozí vzít toho pěšce. No a po F bere G7 jednoduše uhne věží a černý stojí na výhru. Nejenom, že má pěšce, ale má teďka i útok na ten bod G2. Tak stalo se teda jezdec bere F6, G bere F6. Pozor, teďka hrozí mat na G2. Černý na tahu hrozí mat na G2. Takže on šel kůň F3 a opět naprosto chladnokrevně a správně kůň bere D1. Tady ten černý vlastně sbíral materiál. Tak věž bere D1, na dáma G5 je samozřejmě věž G8 a nejde kůň G5, protože mat dává černý. Tak on zahrál teda věž bere D1, přišlo věž G8, král H2, no a velmi silně dáma E4, aktivita dámy rozhodne. Tak věž D7, dáma E2, hrozí mat, on si ho pokryl, dáma bere F3, věž bere F7, no a přišla ta poslední tečka a to je věž bere G2 šach. No a tady se bílý vzdal, protože na dáma bere G2 přijde dáma H5, odebere tu věžku na F7, no a to je samozřejmě úplný konec.
Tak, my se ještě podíváme na, můžeme se v rychlosti podívat na celou partii. To je partie, kterou hrál bílýma Moradiabady z LN 2534. Jo, vidíte takové docela nezvyklé zahájení s Fabi Caruanou z LN 2763. Tak, Fabi jede, no a v tento moment bílý by měl být opatrný a měl by zahrát hned jezdcem na D3. Zahrál teda A3, no a velmi silně přišlo kůň A5, samozřejmě s myšlenkou toho jezdce postavit na C4. Tak jezdec D3, kůň C4, no a teď bílý udělal chybu, že zahrál jezdec B4, měl zahrát věž F na E1 s takovou myšlenkou, že kdyby černý zahrál jezdec bere B2, protože chce sebrat toho jezdce na C3, to tady je krásná idea F4. Protože nyní na střelec bere F4, anebo E bere F4, to je jedno, už jde vzít na B2, ta dáma z H3 kryje toho jezdce na C3. No tady by teda vznikla nějaká taková chaotická, naprosto chaotická pozice. Tak stalo se teda jezdec B4, no tady právě Fabi zahrál krásný tah, 20. tah, dáma C8. To je hezký přechod do vyhrané koncovky. Dáma bere C8, věž bere C8, na kůně H4. A kdyby si pokryl toho pěšce na B2 věží, jsou tam vidle. A kdyby tím jezdcem šel na D3, tak by to bylo podobné jako v partii, to potom uvidíme. Tak on si teda to pěšce pokryl jezdcem na A4, samozřejmě i s tím, že někdy může třeba jezdit B6. Přišlo ale A5, má nyní velmi silně kůň E3. No a tady se ukazuje, že bílý najednou, jako by z něčeho, ztrácí kvalitu. No a zahrál je zde z 2 na C3. My se hned podíváme, proč to nesebral. Že tady by teďka přišlo, a to je docela neuvěřitelné, je zde z H5, no a najednou se ukazuje, že ten bílý král je prostě na tom strašně špatně, hrozí kůň G3. Třeba kdyby bílý zahrál, třeba to je jedno, nějaký tah, třeba C3, tak vidíte sami, že přijde dvoutahový mat, přijde kůň G3, HG3, HG3 a ten král prostě tady je KO. No a kdyby zahrál nějaké G4, prostě snažil se z toho dostat, tak vidíte sami, že se z toho nedostane a ten černý dělá stejně mat. Takže tady byl nucen bílý zahrát jezdec 2 na C3, no a tady Kvaby získal kvalitu, kterou potom pěkným způsobem uplatnil. Tak, takže to byly tyto ukázky toho 6. kola. Uvidíme, co nám přinesou ty další kola, ale je to velmi zajímavé, napínavé. Já jenom ještě řeknu, z těch silných hráčů z LN 2700 plus hraje dobře jenom Fabi Caruana, ti ostatním se teda moc nedaří, mají 50%. Má Levon Aronian, ten je dokonce teďka z předposlední, má -2. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.